Spolehlivá, někdy naivní, dochvilná, pracovitá a tvrdohlavá. Sám život? Ideály nevím, lidi asi jo. Myslím si, že z těch špatných je to povyšování se nad druhý. V souvislosti práce mého přítele. Včera, protože jsem byla vyčerpaná. Asi z kola, když jsem byla malá, a teď z grilu, když jsem velká. Na práci a na sportu. Jako nejlepší věc, kterou člověk může dělat. Užívat si toho, co je teď v tu danou chvíli. Tyjo, to nevím. Být na více místech najednou? V 10 to už jsem možná začala přemýšlet trošku jako vážněji, ale asi ještě květinářskou. Asi ve Švýcarsku. Tak první takový velký, aby byli všichni okolo mě zdraví, i ty, co nejsou. Hlavně v mojí blízkosti sobecky. Druhý, aby jsme byli šťastní, naše rodina, což teda jsme, ale aby to pokračovalo. A třetí, jestli to má být soukromí, tak aby naše práce vydržela. Málo kdy, poslední dobou, málo kdy. Spíš v autě. Žádný. Ne. Tak každý má něco, no. A nevím, jestli bych chtěla být víc to nebo to, ale šťastný blázen. Možná spíš. Jo, tak to já nedělám. Já se dost bojím, takže neporušuji zákon. Vybaví se mi chalupa. Že jsem moc důvěřovala. Oboje. Jsem. Já to tady mám hrozně ráda. Jsem. Doufám, nevím. Kdybych měla možnost si s někým popovídat, s někým se poznat, tak by to byla asi Kája Gott. To je věc, na kterou se hrozně bojím myslet. No, tak to záleží na to, jestli se dívám na ženský jako sexy nebo na chlapy. Tak třeba rugby, tak chlapy jsou dost sexy. Máj. Nevzpomínám si. Nevím, kdo by to chtěl, ale možná jo. Nejradši u televize s pizzou a vínem v ruce. Snažím se dýchat. No, někdy mám pocit, že bych měla, ale nevěřím. Bojím. Že jsem se nechala vystřelit nějakým bungee jumpingem. Trošku mám problém, že někdy tak jako žmoulám prostě radlo. Že jsou občas dost nepříjemný. Snažím se žít naplno a nečekat na to, co přijde. Žvejkačku.